Servis a dekantace červeného vína je královskou disciplínou každého someliéra, i toho domácího. Nejdřív si musíme rozmyslet, jaké víno budeme podávat a podle toho vybereme i patřičný inventář. Budu podávat rulandské modré a proto zvolím i podle ročníku karafu, která odpovídá mladšímu ročníku, tedy takzvanou lodní karafu. Ta lodní karafa je široká a sloužila právě ta široká základna k tomu, aby si britští námořníci nevylili svá vína na lodích, když cestovali světem. Kdybych měl ročník, dejme tomu, o 10 let starší, asi bych zvolil tuto karafu, která je takzvaná kachna a která slouží k dekantaci starších, subtilnějších vín. Protože to je rulandské modré, použiju skleničku typu balón a tuto tulipánovitou skleničku použiju spíš na jiné odrůdy, takže si ji dám stranou. Budu potřebovat také svícen a svíčku a raději si ho hned zapálím, ještě než začnu otvírat láhev červeného vína. A protože červené víno prozatím odpočívá v komoře, nebo třeba, pokud máme to štěstí, ve sklepě, a leží tam nejčastěji v horizontální poloze, tak vezmu, pokud mám dekantovací košíček, a tak, jak leželo, ho umístím do dekantovacího košíku a odnesu opatrně tam, kde budu servírovat. I bez košíčku se to dá udělat, ale ta manipulace musí být velmi opatrná. Čili položím si velmi opatrně lahev na stůl a someliérským nožem naříznu kapsly. Raději netočím lahví a tak velmi opatrně nařezávám podél celé plochy toho hrdla a kapsly odstraním a začistím plátěným ubrouskem. Zavrtám korek tak, abych ho opět neprovrtal, to znamená ta teflonová spirála someliérského nože projde zhruba do 3/4 korku, opatrně vytáhnu korek ven a ještě jednou pro jistotu začistím hrdlo. Přivoním, jestli je všechno v pořádku. A teď nastává onen okamžik, kdy budu dekantovat víno. Opatrně si vezmu lahev třeba do pravé ruky, do levé ruky uchopím karafu a nad plamenem svíčky se budu snažit najít bod, kdy uvidím plamen v hrdle lahve. Pak opatrně a plynule začnu přelívat víno do karafy. Stále sleduji plamen, jestli mi náhodou do karafy se nepřemisťuje nějaký depot nebo také usazení na toho vína. A díky tomu, že přeléváme do vypláchnuté karafy velmi opatrně to víno po stěně, dochází k jeho masivnímu prozdušňování a zároveň se zbavíme jakýchkoliv částeček, které by se do toho vína dostaly po jeho delším zrání. Dekantace by měla být skutečně plynulá a proto ještě jednou zkontroluji nad plamenem svíčky a pokud je všechno v pořádku, mohu servírovat. Do sklenky budu dávat opět množství spíš 1/3, tak, aby i milovník vína poznal krásu tohoto červeného. Čili může si se skleničkou zatočit, může se podívat na krásnou granátovou barvu, přivonět si, aby ucítil koření a červené drobné bublovité ovoce a pak už se může těšit jen na krásný zážitek.